Svoje zimní kontinentálky přezouvám ještě před příchodem prvních ranních mrazí. Nikdy mě nenapadlo čekat, až začnou padat vločky. Sníh a letní pneumatiky, to nejde dohromady. Já přezouvám v baru. A to většinou už v průběhu října. No, nečekám na prýskanice. Tady je pěkně. Pohoda, klídek. Mě počasí nepřekvapí. Já jezdím často brzo ráno nebo pozdě v noci a to stačí prochladlý mostík a letíte. A já nejsem pilot, já jsem šofér. Takže neriskujte a svoje auto si na zimu přezujte včas. A pak vás počasí nezaskočí. A v Barumu vás rádi uvidíme, tak páček, shledáček.